No tak v dnešním zápase s Danem Orlicou si myslím, že jsem to měl od začátku pod kontrolou. Hral jsem solidně od základní čáry, slušně jsem servíroval, takže si myslím, že jsem zaslouženě vyhrál. Co se týče dalšího zápasu s Markem Michaličkou, tam určitě nebudu favorit. Uvidíme, nemám co ztratit, takže říkám, všechno je možné. Ještě bych se chtěl zeptat, vy trénujete teďka s Ctislavem Dosedělem. Ano. To trénujete nově s ním, nebo jak dlouho? No, pár měsíců, no. Pár měsíců. Jestli byste mohl něco k té spolupráci taky říct, jak se vám spolupracuje, v čem vám ta spolupráce pomáhá? Tak musím říct, že Slavu se mi spolupracuje dobře, protože samozřejmě něčeho sáhl a rozumí tomu. A myslím si, že mě dává dobrý tipy, jak ve hře, tak i mimo ten tenisový život. Takže si myslím, že velice kvalitní spolupráce. Ještě bych se vrátil trošku víc do minulosti. Vy jste vyhrál loni Future v Bosně a Hercegovině, jestli si pamatuji. To je teďka zrovna. A potom jste hodně zápasů prohrál za sebou v prvním kole. No. Čím to bylo způsobení? Tak já se nechci vymlouvat, ale z té Bosny jsem si dovezl nějaký vír. Takže jsem v podstatě měsíc nemohl hrát. Bojoval jsem s tím a dlouho mě trvalo, než jsem se do toho dostal zpátky. Takže to bych... Samozřejmě není to hlavní důvod, ale jeden z takových těch příčin by to mohlo být. Pojedete tam obhajovat? Ne, protože to je ve stejný termín, jak je tenhle turnaj, teď se to hraje, takže ne. Jedno mě to stačilo. Jasně. Padají vám ale body. Jasně, no. Ale já si myslím, že to je v jináčím termínu, takže to je, myslím, bylo až za 14 dní. Takže ještě, myslím, mám čas na to někde nahrát. Takže asi takhle. Jasně. A ještě poslední věc, kam se chystáte po tomhle turnaji? No, tady o tomhle zkusím tu sérii těch českých challengerů v Prostějov a pak se myslím do Prahy, tak zkusím. Je tam, no. Tak jo, tak děkuju. Díky. Se vám daří. Super. Dík. Paráda. Vybitovat.